Krásný den, jak se máte? Já jsem si dneska pro vás připravila video, jak se nalíčit k vánočnímu stromečku. Jaká barva typická pro Vánoce, než právě tady takováto červená. Já tu barvu miluju hlavně na rtech. Ukážu vám, jak třeba použít právě tady takovéto výrazné rtěnky, jak si ji nanést, aby nevypadala třeba rozpitě ta rtěnka, protože pracovat s tady takovýmato barvama je docela těžké, ale není to nemožné a dá se opravdu s tím vykouzlit krásný make-up, když si správně připravíme rty, když k tomu správně zvolíme intenzitu líčení očí a celkový look, když sladíme. Je to prostě takový klasický vánoční make-up. Jdeme na to! Tak já jsem si připravila pleť, ošetřila, nakrémovala, zhydratovala a vyberu si správný odstín make-upu, nelekejte se. Make-up se krásně přizpůsobí a zvolila jsem ho tak, aby mě ladil ke zbytku těla. Projasním si oční okolí korektorem, krásně rozpracuju a vytvoří mě to takový svěží pohled. Vykonturuju si lícní kosti a konturuju takovým způsobem, že si dělám takovou trojku na obličej. Zafixujeme fixačním sprejem, propojíme všechny vrstvičky a vrhneme se na obočí. Vykreslíme mezírky, pročísneme a já použiju můj oblíbený fixátor na obočí a on krásně ty chloupky tak nadzvedne, otevře ten pohled, pěkně zafixuje to obočí, opravdu mám strašně moc ráda tady tento produkt. Tak holky, já to teďka trošičku přeruším a vstoupím do toho. Jsem teďka si vytvořila jenom make-up, jsem si sjednotila pleť správně vybraným odstínem make-upu, lehce jsem si zvýraznila lícní kosti, dala trošičku tvářenky, upravila jsem si obočí a teďka vám ukážu takovýto úplně jednoduchý look právě s jenom s tu červenou rtěnku, kdy dáme důraz na rty, ale oči necháme takovéto jemné, decentní. Kdo se třeba necítí v silně nalíčených očích, tak pojďme na to. Je důležité si před aplikací jakékoliv hodně takovéto výrazné rtěnky pěkně připravit ten ret. Rtíky si připravíme, zamakeupujeme, zapudrujeme, rtěnka pak dokonale krásně drží. Začínám spodním rtem, nebojím se jít až úplně k okrajům nebo ke koutkům. A lehce si tak jako obtisknu ten horní rtík na zuby, zkontroluji, jestli nemám nic obtisklé a to je výsledek. Jdeme na vlasy, krásně rozčešeme, nastříkám do vlasů vlastně takový přípravek, aby mě vlny líp držely, měly lepší tvar, líp se vám s tím pracovalo a díl vydrželo. Příprava vlasu je velice důležitá. Jak vidíte, všechny vlny točím jakoby jedním směrem, táhnu žehličku směrem dolů a jediný tento poslední pramínek vytočím opačným směrem. Hotovo! Jdeme na výraznější líčení očí, použiju zlatavý pigment, ten nanesu pouze na pohyblivé víčko, středně hnědým, neutrálním hnědým stínem vystínuju nadočnicový oblouk, vrhnu se na linky, použiju tmavě hnědou linku, která není tak tvrdá. Pokud se vám eyelinečka třeba holky nepovede, olízněte ušánku a začistíte, silnějším tahem začistíte ten ocásek, ten konec a budete mít krásné linky. Řasenka, na řasy používám sérum na růst řas. Tada! To je můj vánoční make-up. Vzala jsem si na sebe aj kožich bílý. Snad jsem třeba někoho inspirovala, jak se upravit k vánočnímu stromečku na Silvestra. Tady ta červená rtěnka prostě tady k těmto svátkám, konci roku patří. Takováto červená barvička, věřím, že bude slušet opravdu každé ženské, takže se nebojte.
pěkně si k tomu udělejte celý make-up, hezky se k tomu slaďte, zvolte pěkné oblečení a budete určitě u vás v obýváku za hvězdy. Tak se mějte moc hezky, děkuji za shlédnutí a budu se na vás těšit příště. Mua.